Takže, dneska to bude trošičku jiné, dneska tady mám na opravu trubu Amika. Primární problém je v tom, že majitel tu trubu špatně zapojil, takže schořilo všechno, co šlo. Celá trouba, včetně ventilátorů a žarovky, je mimo provoz, ventilátor schořel. Samozřejmě, tady viděli, tady to je trošku ohořené z toho motoru. A jediné, co funguje, tak jsou horní plotinky, ty byly hlídané teplnou pojistkou. Já si tady ještě v rychlosti si to teda ty jednotlivé spirály podpoju, změřím a budu muset je dostat ven a eventuálně objednat náhradní díly, pak jak přijdou, tak to povyměňovat. Takže tady vemu, protože jako se vemu multimetr a trošku to proměříme ještě, já už jsem to sice měřil, ale měřák, kterým jsem to měřil, už je takový všelijaký, takže nedá se mu úplně důvěřovat. Takže si tady vemu multiak unit klešťový, nastavím si ho na měření toho obvodu s pipakem a primárně, co si tady změřím, si tady někde pověsím, bude jenom de facto pípat, takže není moc ani potřeba vidět na displej. Tady změřím teplnou pojistku. Na mi pípa samozřejmě, což je dobře. Když ji odpojím, ještě preventivně měřím. Dobře, pípa. Teplná pojistka je dobrá. Čekám si tady... Měříme tu spirálu. Nic. Nic. Takhle by pípa neměla, to je jakoby společná nula a tu je jeden stupeň, druhý stupeň, by dvě jsou vadné, proti nule mi to nic nezměří, ještě to můžeme zkusit změřit megerem. Potom je spirála tady dole, to by měla být spirála pro horkovzduch, měříme, spirála pro horkovzduch je přerušená, tady mám motor, změříme motor. Motor máme přerušený. Můžeme změřit tady k spodní spirálu. A je přerušená. Můžeme změřit žárovku. Žárovka je přerušená. Takže máme jistotu, že to je teda všechno přepálené. Což není moc radostná zpráva, ale co se dá dělat. Eventuálně bych to mohl projet ještě megerem, jestli tu není někde šluz, ale... To asi takový problém zase nebude. Už jsem to měl rozebrané u zákazníka, díval jsem se na vypínač, ten na přední, na vypínač vepředu, ten je dobrý. Díval jsem se na horní spirály, ty jsou taky dobré. Teoreticky, jestli budu mít čas, tak si je můžeme přeměřit, ale aktuálně to dělat nebudu. Povytahujeme si ty vadné věci ven. Mám tady odpojím tu teplnou pojistku. Tady odpojím ty draty, ať mi tady nezavazí. Tady to je teda přívod 0 zepředu, to půjde eventuálně tady z toho konektoru, ještě přes nějaké další věci, jde to na tepelku, z tepelky je klema na ventilátor, aby jel furt, a z toho je klema na žárovku, aby jela furt. Z druhé strany mi to jde, potom tepelka mi vede na jednu spirálu, druhou spirálu, třetí spirálu. Nevím, jestli si to budu nějak ještě značit. Vidíme, každopádně se tady odpojím zem. Všechno odtahovat s citem, ať to neurvem. Ať to nedojebu víc, než to je. Tady eventuje ten svaze, pak budu se odpojit. Tady tenký hnědý dratek, ventilátor, to si budu snad pamatovat. Tak. Tady máme spodní spirálu. A... Já si asi udělám rychle fotku. Tak, fotky bychom měli. Takže to snad potom neskurvím. Uvidíme. Beru trošku hopem. Se toho co nejrychleji zbavím. Pojďme si teda ty spirály. Jestli to půjde teda.
Druhá věc, jestli se seženou na hraní díly, ale já budu doufat, že ano. Něco málo jsem na internetu našel, takže to snad nebude taková hrůza. Takže já si tady, neříš, se nám asi tady tohle ten plát, na které mi visí to. Na které mi visí ventilátor a to teoreticky vytáhnu i s tou izolací. Ještě máme zem tady. Vidíme, jak to půjde. Protože to budu muset vytáhnout ven. Tady si použijeme tyhle ty čtyři šrobky. Sunáme tenhle ten panel a měli bychom být schopni to celé vytáhnout. Tady ten ventilátor, doufám. Celé to vytáhneme i s tou hrtou. Skalnou. Tak, prý nejenu. Tak, doufám, že tam něco vidíte. To stejný nic jako já. Trošku natočím, ale to asi lepší nebude. Vím, že jsou čtyři šroby, co drží ten kryt. A pod ním už bude schovaná spirála a ta samotná vrtule. Přemýšlím, jestli půjdou nějak jednoduše sundat dveře. Ale nezdá se, že by to šlo nějak jednoduše sundat, nevím. Tady máme horkovzdušnou spirálu, která, no, držáky jsou zbarvené, ale zase na sobě nenese nějaké známky, že by byla nějak praskla. Každopádně je přerušená. 2100 W. Tadyhle jsem teda skončil, si to přivřu, otočím. Nikdy to nezvrat za tu rukojeť, protože můžete ty dveře urvat, může vám to sklo prásknout, není to dělané na to, abyste to zbrali. Teď to pooteřit, chytit to zevnitř, chytit to vzadu a otočit opatrně, jak si nerozbijete dveře. Taky pozor na dráty samozřejmě, si je necvaknete. Tak. Teď už jenom vytáhnout tu poslední spirálu, které jsem tady ještě nepřišel na to, jak vytáhnout. Jenom trošku potočím. Nejjednodušší bude asi si vytáhnout tu izolaci. Jestli mě to pustí. Potřebuji zvednout, tady ji tady dát, ať nezalazí. A ta spodní spirála tam drží, jak je. Aha. Jsou dva plišky, které jsou tady ohnuté. Musím ohnout na druhou stranu. Jinak, co se týče té trouby, tak životnost trouby bylo jedno kuře a ještě k tomu nebylo správně upečené. Peklo se sakramentsky dlouho, pak už to nepeklo vůbec. Samozřejmě. Thank you.
Kovi, neříkej, že to tam je tak debilně. Že to nejde vytáhnout. Aha. Už vím, co mě drží. Tyhle ty dva. Ne. Já tady tady ten plat, ale já potřebuji vytáhnout tady tenhle ten plat. Bude asi součástí trouby, ne? Nebo má teď trošku zakrouby výhled. Z toho důvodu to nevím. Na ní je vidět, je dostala se sakramentský zábrah, je vyteklé jádro, celá ta spirála je ohořena, seškvařena a je jasná. Já tady teďkom tady tohleto video přeruším, seženu si na hraní díly a jakmile je budu mít, tak budeme pokračovat. Tak a po dlouhé době jsem konečně zpět. Dneska bych si chtěl pocíkat ještě do poskládání té drouby. Už mám všechno. Až na jednu věc. Chybí mi ventilátor. Koupil jsem jiný ventilátor, který jsem doufal, že tam nějak napasuju, ale i kdybych mu upravil celýho držák, ten mi tady stejně nesedne. Protože já potřebuji mi hry roka koukat po určitou dálku a samozřejmě mi tam asi 10 mm chybí, takže bych tam nedal vrtuli. Nevadí, takže já si to zatím poskládám tak, jak to půjde, to znamená dáme tam všechny spirály, pozapojujeme si to zpátky a jak budu mít ventilátor, tak se to ještě dodělá. Nic, jdeme na to. Takže se podívám, jestli jsem tam dal žárovku. Takže držet to přes ten saček, abyste tu žárovku nenamastili, protože potom ta žárovka skoří dřív. Tak, kabely pozapojované, bohužel to nešlo natočit, protože nemůžu mít kameru a fotku zároveň, ale tak co se dá dělat, nic moc extra to pohledově není. Kromě co šlo, tak zapojené je, zbytek budu zapojovat, až tam bude ten ventilátor, s tím, že tady tahle ta zem, co tady kouká, tak to je už potom na přední kryt na svorkovnici, jakoby hlavní zem. Je, tady je potom na ventilátor a to je všechno, co je de facto prázdné. Ještě tady tohle přijde přidělat na ten plech. Takže paní, co šlo, říkám, co to je zapojené. A já jdu teda dále schánět ventilátor. A jak ho budu mít, tak se pustíme na dokončení.
Tak. Konec to budu řešit teda trošku jinak. Jo, řešit. Nakonec jsem to vyřešil jinak. S tím, že rozdíl je v tom, že to bude nakonec jiný ventilátor. Teda. Ergo, jiný motor. Podařilo se mi sehnat ještě jiný. Tady má jiný to uchycení. Má to tež sice ventilátor, ale je to vůči tomu pletu, takže to vadí nebude. Myslím, že akorát ta řídelka kouká trošičku víc než na tom starém ventilátoru, to si ještě přeměřím. Takže budu muset trošku vypodložit, mám tady jaké podložky, to nebude taky problém. Do toho plechu vrtnu dírku, chytnu do toho zavítkem, dám do toho normálně zavít zavítníkem, ten plech je relativně hrubý, to by mohlo udržet, eventuálně můžu trefit třeba všechny. Takže neudarím je tyhle ty dvě krání a tak dále, nějak to trefím. Používám jenom pětku zavítník, tohoto jsou myslím, že čtyřky nebo co to je. Takže to budu muset trošku vrtačkou projet, ale vrtákem projet, ale to už je to nejmenší. No, 4,5, takže ten půl milimetr z toho musím vyvrtat, ale to je už to nejmenší. Asi ještě zkusím, jestli mi na to sedne vrtule. A jestli mi na to sedne taková matka. To jsem zapomněl. Sakra. Tady na ten starý se chytlo. Je to vůbec ona do hejtu? Ale to není matka z toho. No musí být. Voda tam nechce chytnout. Ale to má opačný závit, že? Opačný závit. Dobře, takže to mi tam teda sedne ta vrtule, to jsem rád. A teda to tam budeme muset nějak upravit. Ještě to teda nemám připravený svěrek, který mi tady leží furt rozebraný, ale tak to jak já přenoším přijdu do druhé dílny a si to vpítnu do svěráku. A tak to bude i bez svěráku. Když to přesání toho zavítu, a to by mohlo jít.
budeme zapojovat pro 3x400 V, což jsou tady tři fáze, 0 a zem, 0 teda zem a nulak, nulak je přes dvě svorky, takže já si tady z zásobníku vytáhnu jeden propojovací můstek, dva tam nechám, tak kdyby náhodou bylo potřeba na dvou nebo jednofázový přívod, ale my budeme mít třifázový přívod. Si ho tady zasunu. Tak, na druhé straně ve zdi je takovýhle vypínač, teda ten už je trošku horším stavu, to je od mojí trouby, nemusí tam být, ale když už tam je, tak tam je, tady ten akorát trošku blbne, protože když ho zapnu, tak mi vyhodí proudový chránič, ale zapnu a zase jede, takže tam asi jeden kontakt nedopíná úplně přesně tak, jak by měl. Proto mám jenom, abych jakoby věděl, s tím, že vlastně na druhé straně si udělám taky konec nějaké délky, zhruba asi takhle, s tím, že na jednu stranu na fáze dám dutinky, ty půjdou počrobky a na nulu se zemí dám očka a ty půjdou na očku. To mám jenom pro přirovnání, že mi ty očka tam sednou. Je to jak trošku na prasaka, ano. Na 2,5 by měla být 2,5, na 1,5 1,5. Tak jak říkám, 2,5 je tady trošku overkill, takže ničemu extra neuškodí. Sám výrobce udává. Udává, jaký průřez se má použít. Když je jednofázový přívod, tam musí být minimálně 3x4 mm čtverečný. Když je dvofázový přívod, tak minimálně 4x2,5. A když je třifázový, tak minimálně 5x2,5. Teda 5x1,5, tak. Takže to, že tady z toho trošičku cvaknu, ničemu vlastně nevadí, protože já mám dodržený ten třifázový přívod. Už to dělám takhle. Důvod je prostý, protože přívod pro původní troubu je v síti TNC, to znamená třifáze a zem, ale tohleto už je TNS, třifáze, nulak a zem, takže potřebuju vlastně modrý vodič ještě k tomu. V tom vzpínači to bude potom zapojené, že budou připojené tři fáze výstup, tady je přívod. A tady tyhle ty dvě očka bychom měli vlézt pod tady tenhle ten šroubek. Protože mi umírá telefon na baterku, když mi brečí, že mu dochází šťáva. Takže já ten tak v rychlosti si odzkouším.
sednout, to sedne. A takže to nakonec vycházet bude. Já co si tady akorát ještě teď vlastně udělám. Takže já si tady vlastně ten dekl vlastně hodím na to. A jenom to připojím, zadekluju. Nevím, jestli to budu zkoušet, protože bych musel dělat zkušební kábel, zase nemám. Uvidíme, ne, jestli to jenom rychle propípám, jestli se mi všechny cipky zobrazují, ale to už si dělám, když tak mimo kameru. Hajc, tohle by bylo z dnešního videa vše. Nenechte když tak like, odběr a budu se s vámi těšit u dalšího videa. To už tady bude pro mě z dílny. Zase uvidíme, co bude. Tak, zatím čus.